Jste nemorálně okrádáni. Vaše úspory se znehodnocují a žijeme v systému, který to dovoluje a navíc na něm ještě stojí. Dámy a pánové, dneska jednoduše a srozumitelně trošku filozoficky. Dneska je tady trošku večer a dostal jsem filozofickou chvilku o penězích, měnách a celkově nemorálnosti aktuálního systému. Zastávám ten názor, že peníze, dobré kvalitní peníze, dobré zvučné tvrdé kvalitní peníze, poctivé peníze jsou základem společnosti, protože věřím tomu, že společnost, lidé a peníze jsou navzájem provázány. A když jsou nekvalitní špatné peníze, tak se to propíše i na společnosti. Tyto dvě věci jsou společné a navzájem budují kvalitu a hodnoty společnosti a celkově našeho vývoje. V to já věřím. Věřím v to, že kvalitní společnost, hodnoty lidské a kvalitní hodnotné peníze jdou ruku v ruce. Ale bohužel náš systém dneska stojí na nekvalitních, znehodnocovaných, špatných penězích. Nejsou to ani peníze, jsou to měny, já je nazývám falešné peníze. Jako je euro, měna, euro. Jsem teda měl takový úžasný tón. Vážně, no tak, dobrý. Jako je dolar, česká koruna a tak dále. Nejsou to peníze. V dlouhém časovém horizontu si neudržují svoji kupní sílu. Náš aktuální systém je vlastně nastavený na tom, že my potřebujeme, aby se naše měnové jednotky, naše bankovky neustále znehodnocovaly. Osobně mě z toho trošku smutno, jelikož já bych si tak moc přál mít tu svobodu toho, že vím, že i kdybych neinvestoval na burze nebo kdekoliv, tak to, že bych si tady uložil své peníze a za deset let si vytáhnu své úspory, svoji energii ekonomickou, svoji energii, kterou jsem přeměnil na peníze, ji vytáhnu a měl by pořád tu samou hodnotu, tak pro mě je to splněný sen. Já bych se mohl věnovat svému podnikání, předáváním lidské hodnoty, pomáhat lidem zlepšovat životy, a za to bych byl odměňován dobrými kvalitními penězi, které by měly neustále svoji hodnotu a nebo se ještě zhodnocovaly, jak se zvyšuje produktivita, vývoj technologií a tak dále. Bohužel v takovém světě už nežijeme. Ano, máme tady zlato, máme tady stříbro. Zlato a stříbro byly penězi po tisíce let a pro mě tuto hodnotu kvalitních a zvučných, poctivých peněz splňují. Vím, že když si teď zlato odložím, za 20-30 let bude mít pravděpodobně buď to stejnou kupní sílu, anebo větší. Protože zlato je takové, jak bych to řekl, je to zrcadlo zlých, špatných, falešných peněz, dnešních fiat měn. V to já věřím a je to taková hlavní myšlenka na zlatém rozvoji. To jsou ty historické souvislosti, rozdíl mezi penězi a měnou. A chci, abychom se tady dneska v tomto videu společně zamysleli o tom, že jak možná, neříkám, že ty lidé, kteří řídí dnešní systém, politici, centrální bankéři, jsou špatní lidé. Věřím tomu, že to jsou normální lidé, stejně jako já, vy, kdokoliv jiný. Ale bavíme se tady o tom systému samotném. Ten systém je postavený na tom, že se naše měny neustále znehodnocují. A pokud by se zastavilo toto znehodnocování, pokud by se zastavilo úvěrování, vytváření nových měnových jednotek, pořád ten chtíč po tom růstu a hnaní těch věcí dopředu, urosteme tomu dluhu a tak dále, pokud se tyto věci zastaví, tak tenhle systém skolabuje jak domeček z karet. A věřím tomu, že když systém, nebo celkově ta naše konstrukce toho systému není postavená na kvalitních poctivých základech a je prohnilá už od základů, tak to prostě dlouhodobě nemůže fungovat. A je to jen otázka času a lidského možná uvědomění. Věřím tomu, že to je o tom uvědomění toho člověka a možná
i toho rozhodnutí, hele, není mi to jedno. Není mi jedno, v jakém systému žijeme. Neříkám, že ho mohu změnit, ale mohu si vytvořit svůj vlastní systém. Svůj vlastní poctivý systém. Může to být postavený tak, aby se opravdu stalo to, že moje hodnoty, které dávám lidem, které se pak přetvářejí na peníze nebo cokoliv jiného, zůstanou penězi a hodnotou, bohatstvím. Člověk to může ignorovat a nemusí. Může si občas postěžovat na to, že ale je všechno dražší a za tu stovku už si nekoupím tolik jako předtím, no a co s tím, nic s tím neudělám, tak to prostě je. A je to pravda, neříkám, že já mohu změnit systém, neříkám, že vy to můžete udělat, to dobře, neříkám nic, každý může dělat, co chce, kdo chce, ale chtěl bych na tuto věc upozornit. Pojďme se zabývat tou skutečnou hodnotou. To, co tady zůstává, ne to, co zmizí, ale to, co je skutečně hodnotné. A jak říkám, já bych si osobně přál, abych se probudil do světa, kde nebudu muset spekulovat na burze a řešit to, tyjo, moje úspory se tady znehodnocují 10% ročně a cokoliv jiného. A jenom si říct, hele, já jsem udělal dobré skutky, udělal jsem kvalitní práci, rozjel jsem podnikání, zlepšil jsem lidské životy. Byl jsem za to odměněn nějakou ekonomickou energií, nějakými penězi nazpátek. A ty peníze jsou moje bohatství. Mohu si je tady uložit a dál se věnovat mému podnikání nebo čehokoliv jiného, zlepšování lidských životů a dávání hodnoty. Protože jak jsem řekl na začátku, společnost, lidská společnost, lidské hodnoty a lidské jednání úzce souvisí s kvalitou peněz. Protože věřím tomu, že pokud nejsou kvalitní peníze, dneska to nejsou ani peníze, jsou to falešné peníze, fiat měny, tak to má dramatický následek i na kvalitu společnosti. A tohle je velmi důležitá myšlenka, která bude platit dneska a bude také platit za 10, 20, 40 let. Na hodnotách to celé stojí a padá. A když má někdo monopol na vytváření měny nebo v nějakých určitých částech historie i peněz, tak je to velké pokušení toho nevyužít. A kdybych já byl v takové situaci, tak možná bych o tom taky uvažoval, já nevím. Já nejsem centrální bankéř, já nejsem nikdo na vyšších místech, takže netuším. Ale je to velké pokušení. Já nehodnotím to, jestli lidé u moci, politici, centrální bankéři jsou špatní nebo dobří. Nechci tady někoho odsuzovat. Věřím tomu, že spousta lidí na vyšších pozicích dělají kvalitně svoji práci a snaží se udělat svět lepším místem. Osobně věřím v lidské hodnoty, věřím tomu, že by si lidé měli pomáhat a celkově si navzájem zlepšovat životy. Já se snažím žít co nejlépe, co nejpoctivěji, abych žil hezký a spokojený život. A k tomu se snažím také mít ale hezký i finanční život. A věřím k tomu, že pro hezký finanční život já čistě věřím, že je potřeba mít nějaký základ svého bohatství. Nějakou svoji nahromaděnou energii, která bude mít svoji hodnotu i za 5, 10, 20 let. Bohatství, hodnota. A jsme opět u toho. Máme tady nějaké moje lidské hodnoty a jednání. Nějaké moje přesvědčení. A máme tady také kvalitní, poctivé peníze, které mi umožní žít také spokojený a příjemný finanční život. Tyto dvě věci jdou ruku v ruce. Tak to osobně cítím já. A proto o tomto tématu také mluvím. Jasně, jsem jen člověk, svoje zásady si upevňuji, dělám chyby a tak dále, ale tím neustálým učením se zlepšuji jako člověk. A to je taky obrovská hodnota. Když jsme u toho, dejte vědět do komentářů, co pro vás znamená hodnota a jaký máte pohled vy na lidské hodnoty, lidské zásady a spojitost s kvalitními penězi. A jestli pro vás je důležité, řekněme, spojit lidskou společnost a lidské hodnoty s kvalitním, poctivým peněžním systémem. A tady to máte. Dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, určitě tam dejte palec nahoru, dáte mi tak vědět, že vám toto video dává smysl a také hodnotu. Teď to trošku
trošku jenom to té energie. Děkuji vám za vaši podporu, moc si vážím podpory finanční mých patronů na Patreonu, moc si toho vážím. A pokud byste i vy chtěli podpořit Zlatý rozvoj na Patreonu a získat přístup k exkluzivnímu obsahu, odkaz je případně v popisku videa. Opravdu to stojí za to. Dámy a pánové, já vám moc krát děkuji a přeji vám krásný den.